Jazyky se rozlezly všude po zemi. Některé se chtěly dotýkat, některé líbat a některé plivat. Měly různé barvy, velikosti. Všechny se hýbaly. Všechny se hýbaly. Tím myslím, že někdy zůstanou stejné, alespoň po několik set let. Ale nakonec se pohnou. Nakonec určitě. Mine. Co to je? Úkol do školy. Kreativní psaní. Soutěž. No a o čem to je? Nevím. O moři, o rodině. O hranolkách. Jo, o hranolkách je to taky. Je to krátký.